Tak tohle, jestli se nemýlím, tak to vypadá na čas vánoční a na dárečky, co? Ano, to je těsně po Vánocích, kdy jsme se připravali už na cestu. A tohle jsou dva vaši hoši, nebo to jsou hoši? Ano, ano, jsou bývá. A to, ne, tohle už ne, že? Ne, to je Pepík Jorkanin, ten študuje, prvě před maturitou. To je Láďa Kos, ano, asi cvičí. Jiřínka Bohdalová a Andrej Kvašňák vás seznamují se Sparťany ve významných okamžicích jejich života. Letenčtí se připravují ke svému největšímu výletu. Z Čech až na konec světa. Před námi je tedy 50 000 kilometrů a 86 gólů. Železní kluci s námi proletí Novým Zélandem, Austrálií, Singapurem, Hongkongem a Kambodžou. A bude to let. Tak se dobře držte a nezlobte se, že neuvidíte tolik podrobností jako z rychlíku. Bejnk je o něco rychlejší než brněnský drak. Nebudete se zlobit, když se budu pořád ptát, jo, tak tohle je letiště, to jsem poznala, ale kde? Ano, tak jo, to je na pardon, Novém Zélandě. Ano, to, ano, to o Novém Zélandě já vím ze školy spousty věcí a největším souostrovem v jižní části Tichého oceánu, že úřední řeč je tam angličtina, měna novozelandská libra. Jo, a je to vůbec nejvzdálenější tedy země, takže kdybyste jeli ještě dál, tak se budete zase vracet k Československu, že? Ano. První zastávka, Auckland. Počasí o něco lepší než v lednu na Letné, ale zase ne moc. Vyčasí se nám až za chvíli. Nový Zéland objevili v 9. století Maoři, roku 1642 Holanďan Abel Tasman a roku 1967 pražská železná Sparta. Jinak jsme si všimli svérázného překázení křižovatek a úzkostlivé čistoty. Ten Metas má trému, zfilmování jinak pracuje pořádně. A je tam čisto, jako by mělo být i v Praze. Marcipánových domcích se bydlí, i když na to nevypadají. Milovník umění se i tady pozná při prvním pohledu do zahrádky. Pták kiwi je ve znaku Nového Zélandu. Je to takový malý, nerudný pštrosík. Navzdory snaze Pavla Diby si v něm Sparta fanouška nenašla. Nebylo o co stát, tahle smutná slepice by jim zas tak moc nepomohla. Na Novém Zélandu je horká půda, naštěstí doslova. Za rok tu mají tak na stovku menších zemětřesení. O turistickou atrakcí jsou tedy četné, sirné, solné a jiné gejzíry. Nejsou však jen atrakcí a léčivými prostředky, nýbrž i zdrojem elektřiny. Jedním z projektantů elektrárny na podzemní plyny ve Vairakei byl doktor Steiner ze Splzně. Sparta ho ale na Novém Zélandu nezastihla, přednášel právě ve Spojených státech. Ale kluci z Letné nepřišli jenom vychutnávat turistické lahůdky našich protinožců, přišli také změřit své síly. Tak a to je první zápas, tak to se těším. Vyhráli jste? Vyhráli jsme. Tak to tady jsme hráli ten druhý zápas, první skončil 5-0 a teď hrajeme druhý proti výběru. A ten skončil kolik? 12-1. No tak to je krásně. No ale musím podotknout, že soupeři tam nebyli nějaké. No tak to je volný, nepřímý volný kop v pokutovém území. Jo. Jako vidíte, no ale nepodařilo se jim dát branku. To musíme jít dál od 9 metrů od balónu. Tak to bylo hodně. Jo, a tady jsme dostali jedinou branku a měli s tou strašnou velikou radost a taktiž. Jo, to ovšem chcete říct jedinou branku jedinou za celý... Na tom Novém Zélandě. No to je prýmá. A tady už dáváme jenom jiné branky. Tak pozorujeme. Kolik jste jich dal v tomhle zápase? 4. To je pěkný výkon, to je. Teď jste jich dal, ne, vy máte ne, velik zápas. Ne, Tomáš pospíšel, já jsem to dal před tím. Jo. Yeah.
A to už je Austrálie. Počasí se zlepšilo, jak jste si jistě všimli. Na leden je docela hezky, že? Zvlášť na téhle největší pláži v Sydney, kam se kromě jedné skotačící fotbalové jedenáctky vejde ještě 40 tisíc lidí, tedy na pláž. Ve vodě se mohou ještě prohánět hejna žraloků, což se občas taky stává. Proto nad pobřežím stále hlídkují letadla, která dravce v čisté vodě včas zaregistrují a varují koupající. Někde jsou taky nataženy sítě proti žraloku. Přesto má pláž velké kouzlo. Domácí mladíci zde provozují oblíbený zimní australský sport, který se jmenuje surf a dá se provozovat jen na velkých vlnách. Mladíci z exotické země uprostřed Evropy zase obdivují jiné vlny. No, dopřejme jim trochu rozptýlení, čeká je práce a k moři se už nedostanou. Tak to je ta práce. Několik dní byli Spartané trenéry sydneyského fotbalového dorostu. Byla to reklama jak pro pražskou Kopanou, tak pro obchodní dům Bankstown. Na jeho střeše se tyto scény odehrávají. A tady se také poprvé setkáme se sympatickým medvídkem koalou. Raději si ještě počkáme na živého. Sydney je hlavním a největším městem Austrálie. Založili jej Angličané roku 1788, to sem přivezli 7 koní, 6 krav, 12 prasat, 5 králíků a tlupu trestanců. Zamýšlený rozhovor s kameramanem se naštěstí nekonal. Dneska se situace podstatně změnila, vládnou zde poslední světové módní výstřelky, nosí se minisukně a někdy ani ty ne. Naštěstí máme málo času a brzy se přeneseme tryskovým letadlem zase o kus dál. Nenechte se mýlit, nebudeme ve vršovickém Edenu, ale v druhém největším australském městě Melbourne. A tady už je náš první zápas. A ten jste vyhráli? No, vyhráli, pochopitelně. Ano, ze Slávy. Vidíte ty dresy a tradiční, jo, no, jenom nemísto červené hvězdy mají modrou. A jak se vám hrálo proti svým bratrům? Celkem dobré, jenom jsme měli potíže s dýcháním, protože to opravdu je zapotřebí tam aspoň 14 dní na aklimatizaci. Jo. Je tam bylo moc horko. No, moc horko tam bylo a kolik dusno. Kolik stupňů asi tak? No tak podle naší 8:30. No tak to je tedy na takovýhle běhání pořád to není, že? To aby za váma není, ještě jeden běhal, který by na vás foukal, víte? Tady dáváme první branku. To jste dal vy? Ano, já to poznám, já to poznám, vy máte tu devítku. A teď Venca Vrána skoroval po druhý. No to je ale krásně, jsou to ty dresy úplně stejný. Stejný a proto se to jmenuje taky Slavia. Předseda melbourneské Slávie pan Frank Kaštánek byl tak laskav a zaplatil pokutu za to, že našemu kameramanovi zastavil na nesprávném místě a ještě Spartany zavezl na jednu významnou návštěvu do přírodní rezervace nedaleko Melbourne. S touhle sympatickou praještěrkou Goanou nikdo kontakty navazovat raději ani nezačínal a Andrej Kvašňák nepochodil ani u Klokanů, kteří už fandí 40 let Bohemce. Ta právě na svém australském zájezdu roku 1927 získala svou přezdívku. Navzdory počáteční nedůvěře si ale Spartané získali fanouška v klokanovitém medvídku koale, líném tvorovi, který se kvůli Spartě nechal dokonce vyrušit ze svého pravidelného denního spánku a to už je projev stejného fandovství, jako vstát o půlnoci a jít vítat Spartu na ruzínské letiště. Koala tedy fandí Spartě.
podobnost s Andrejem Kvašňákem je ovšem čistě náhodná. Půlka Austrálie jsou pastviny a louky. Z toho 150 hektarů patří Frantovi Kaštánkovi, který se učil řezníkem u pana Pažouta v Horních Počernicích. Pár čtverečních metrů z těch 150 hektarů bylo tréninkovým místem Sparty. Ani na návštěvě nezapomněla na to hlavní, sportovní smysl svého zájezdu. Trénovalo se tedy skutečně denně, za to jenom jednou následovali po tréninku takovéhle lukulské hody. Špekáčky zavoněly domovem. Pan Kaštánek totiž zavedl v Austrálii české uzeniny a jak jste si jistě všimli, neprodělal. Kapitán Tichý v přípravě na jarní ligu. Sešívaní, těšte se. Jete jste na čem? Na motorovém člunu. Měl a to taky jako z té farmy jste jeli? Ne, to jsem měl tam přítele, s kterým jsem se seznámil, a ten měl motorový člun a vidíte, jsme se zúčastnili takového menšího výletu po moři. A Jirka Lacika teď bude zkoušet ty vodní lyže. Jo, tady je to nebezpečný, já jsem se bál, já přiznám. Protože tady je to nebezpečný, že se tam vyskytují žraloci. No a proč to dělal? No tak ono je to sice nebezpečný, ale z jedné stránky ne, protože to hlídkují letadla, víte, a hlídají to no a jako náhle se objeví. No ale to víte, jak to je. A vy jste dělal kormidelníka. No netváří se moc. No bojí se taky, no, on jsem říkal, už abyste mě vytáhli. Singapura znamená lví město. Singapur, další zastávka, ale jiný kontinent, Asie. Nejexotičtější záležitostí na tomto ostrově je bytová výstavba. Každý čtvrtý den tu vyroste jeden desetipatrový dům se 120 byty. Lidé si sem stěhují kus minulosti, kterou reprezentují pověstné singapurské vlajky. Počítá se s tím, každý balkón je projektován na 5 vlajkových žerdí. Pořád tu mají svátek. Kluci z Letné však neobdivovali jen místní petřiny. Tak tadyhle jsou, oni jsou tam barevní i... Ano, tak tam je to různě, ale většinou 80% tam Čína, no a pak ten zbytek, Malajci a tak dále. Jo. Evropani. Jo, a fotografujete, ano, fotografujeme, koukám, pamatí, jo. Ano, fotografujete, jo. Počkejte, tadle je ovšem hezká. Hezká. Že jo, jako z nich nejhezčí, že jo, pochopitelně, že český. Dívky jsou hezčí. Jsou nejhezčí, vážně. No, ano. To můžu děkuji, potvrdit. Ano. Kus staré a opravdové exotiky je zde spíš záležitosti turistického ruchu. Vesnice na kůlech má sice předstírat rybářské vlohy Singapurců, ti ale dnes mají větší příjmy z toho, že nechávají fotografovat své děti. Starosta ve svém domku prodává suvenýry. To je on. Kouzelné děti z čokolády stojí skutečně za nejeden závěr. Nový čínský rok. My jsme byli v tom takže období právě. Takže vy jste právě vlastně prožívali dvakrát čínské. Ano. No ale nějak teda. No jo, to jsou rány, to se vůbec nedá slyšet. A to trvá celé 3 dny a 3 noci. Tam vůbec doktor nám dával prášky na spaní a tak dále, vat do uší a vůbec jsme nemohli spát. A to se smí, v tyto dny je to tam... Smí a pak je to zakázaný až. No ale jsem tam, když vystřelíte, tak to nevím. A tyhle ty v těch modrých pruhovaných podkolenkách, to, to jsou... To je výběr ligy, proti kterému jsme hráli. Nebo a ty byli jaksi nejlepší? Nejlepší, to byl, co jsme hráli v Hongkongu, to byli nejlepší soupeři, proti kterým jsme hráli. No tak oni jsou taky nejlepší vybarvení, že jo? To je hezký dres celkem, ano. Co? To, jste... to je národné mužstvo její. To
Vy jste hezky barevně odstíněný, to já mám strašně ráda, páč, když to je tak méně barevně odstíněný, tak já každou chvíli fandím jiný straně, páč, si to pletu, víte? Ano. Tady... Ale takhle to by bylo pro mě přímo. Sympatie potom... Trvali nadále, jo. To nás překvapilo. Oni s tím počítali asi, ne? A vy, jako vidíte, je tam hodně lidů, dopravdy, a měli a vyhráli jste kolik? 2-1. 2-1. A vy jste z těch dvou branek dal aspoň jednu, nebo se nemám ptát? Proč se neptejte? Tak je to fajn. Tak to byl někdo určitě jiný. To je jedno, já vždycky hlavná věc, že... No ano, to můžete klidně taky přihrát, že jo, to já znám náhodou, já... V tomhle tom se vyznám zrovna, že někdo třeba kopne, že jo? A druhej to vkopne, no jako teď, vidíte. Jo? A teď byste to jako kop, jo? Jo, a já to nahrávám. A vy to nahrajete a ten druhej jak si sklidí úspěch. To v životě taky bývá. No, vidíte? Dobra, vidíte, to nesměr do bojovnosti. Teď jsem začal mimo, místo toho, abych tedy komentovala, tak jsem se... Zakoukala na ten zápas, a teď jsem zrovna... Teď je právě branka, Pepi Gyurcsány nedává. Pepi Gyurcsány. Dvoupatrové tramvaje v Hongkongu jsou obdivuhodné. Andrej Kvašňák si na ně však stěžoval, nepočítali si jeho rozměry. Hongkong s místem hodně šetří. Na čtvereční kilometr se musí vejít 3000 obyvatel. Proto roste do výšky, proto vypadá z dálky kouzelně. Pohled zblízka je už horší. Co je tohle? No to jsou bydlí normálně na střeše budov, protože jsou tam doopravdy veliké rozdíly v tom. Vidíte, to jsou ty džunky. No ale přece není na střeše budov. Ne, tak teďkom je normálně na vodě. Jo. Ty džunky je asi tak 30 tisíc jsou je, 30 v celkovém počtu. Ano. A ty lidi normálně, jak se narodějí, žijí na těch džunkách, jedí, spějí, všecko možné, všecko dělají na těch džunkách. To je ale strašný teda. To a to na je jedné straně člověk to obdivuje a... Na druhé straně to je strašidelné. Tohle je? To je loď, to loď, vidím. A na lodi letadla. Letadlová loď, americká. Na to se moc ráda nekoukám. Já taky ne. Ozývají se vzpomínky na vzdálené země. Dalekohled spolknul šesták a nefunguje. Poslední zastávka. Phnom Penh. Hlavní město Kambodže, sympatické země v sousedství Vietnamu. Proti hongkongským 3000 tady žije na čtverečním kilometru jen 29 obyvatel. Ale v hlavním městě je přece jenom rušno, i když je zde hlavním dopravním prostředkem kolo. Šlapací jsou i taxíky, rikši, ale ani na ně poslední den nestačilo kapesné. Jezdí se tedy po dvou. Do kina na orientální horor se před zápasem nechodí, raději se uklidníme návštěvou pohádkového paláce prince Sihanuka, kterého v Praze často vídeme. Jeho syn u nás chodí dokonce do školy. Ale ani tady nemáme příliš času na zbyt, čeká nás utkání s národním mužstvem a konec cesty dlouhé 50 tisíc kilometrů. A tady už samotný zápas. Takže to je poslední zápas vůbec, jo? Ano, poslední zápas na našem zájmu. A ten jste vyhráli taky. Ano, vyhráli. Já se chci vždycky ujistit, že jste vyhráli. No tak na tom zájezdě jsme vyhráli všechny zápasy. Jo.
jsme si to opravdu při těch posledních brankách už jsme mysleli na domov. To věřím, já se taky vždycky těším domů. Naschledanou na hřišti s Koalou, Medvídkem pro štěstí.